večer. Dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás za sebe, za Dajánu, tady v Salesiánském divadle. Jsem moc rád, že je takhle krásně plno a že vás přilákal Pierre Lachaise opět po nějakém čase a že vás přilákalo téma duchovní obrat. Myslím si, že to téma samo o sobě je aktuální neustále a mám pocit, že je čím dál aktuálnější. Takže jsem moc rád, že se dostáváme na další téma, které se můžeme trošku probrat a rozebrat s Pierrem Lachaisem. A já to nebudu dlouho zdržovat, protože nechám mluvit odborníka. A jak jste určitě už zvyklí, vy, co chodíte častěji, vy, co jste tady poprvé, tak jenom uvedu, že každou tu přednášku začínáme takovým zvukovým naladěním, protože Dajána jsou zvukové lázně a věnujeme se muzikoterapii, i když nejen muzikoterapii, ale souvisejícím oblastem. A cítíme, že vždycky je dobré se trošku přeladit z toho ruchu a z toho chaosu, z kterého jsme přišli, a my jsme tady to pole trošičku sjednotili a vyladili. A taky, aby jsme se naladili na to téma, na to, o čem bude řeč, a abychom ho dokázali vnímat nejen rozumem, jak jsme běžně zvyklí, ale abychom ho dokázali vnímat i srdcem, celým tělem, duší, celou bytostí. A k tomu velmi dobře slouží tyto nástroje, které tady vidíte, i které jsou tady na takové maličké výstavce, aby jsme si na začátku udělali takovou maličkou zvukovou lázeň, takovou meditaci, kdy můžete všecko pustit, uvolnit se, kdy se můžete zavřít oči a jenom být. Nemusíte se o nic snažit, nemusíte nad ničím přemýšlet, jenom prostě necháte všecko plynout. My vám tady chvíličku zahrajem a uvidíte, jak se pak budete cítit a jak budete vnímat všecko trošku jinak. Takže děkuju za to, že jste přišli a teď už zkuste klidně si zavřít oči a jenom vnímejte zvuk kolem vás.
přátelé, tyhle zvonečky vás zvou zase zpátky sem, ale zároveň zůstaňte v tomhle naladění, v tom rozpoložení. Já děkuju děvčatům, našemu sboru. No a teď už je čas vlastně, abychom předali slovo Pierrovi Lachaisovi a Milanovi Buchtovi, abychom se pustili do toho tématu, které nás čeká. Děkujeme. Dobrý večer, přátelé. Já se to budu snažit umluvit, protože je to vždycky jednodušší, když se mluví bez mikrofonu. Tak se omlouvám, kdyby to byl problém, nějak se ozvěte, ale zkusíme to ozvučit takhle. Zvládnete to takhle vzadu? Skvělý. Je to vlastně vždycky přirozenější. Já vám dneska nebudu vyprávět nic složitýho, protože zjišťuju, že čím jednodušší člověk je v dnešní době, tím to snáze jde. Já jsem zjistil, že třeba když jsem mluvil teď naposledy se synem, tak mě říkal, že je zvláštní, že si všimnul toho, jak my řešíme to, jak se různě často dožadujeme práva, jak chceme všechno uvádět na pravou míru, jak prostě pořád je tam ta pravá, jo? Je to tam, chceme prostě mít tu pravdu, pořád je to tam. Místo toho by bylo dobrý, kdyby jsme jenom neakcentovali tu pravou stranu, asi to vyrovnat tím, že bychom se taky ulevili trošku někdy od tohohle toho. To je teda úžasný postřeh, mně se to hrozně líbilo. Další, co bych chtěl říct jako postřeh v současné době, co se mi líbí, je, že jakmile člověk sundá nohu z plynu, a to se mi daří úplně jednoduše, protože mě stačí zalézt do vany, mě znáte asi, a stačí si začít číst knížky. Já dneska právě trošku vezmu ty knihy Pierrovi, protože já pořád mluvím o knížkách, ale trošku najednou mi došlo ve vaně, že jsme si nikdy asi tady jako mezi sebou nevyjasnili dost jasně, proč ty knížky tady vlastně jsou. Že to vypadá jako, já jsem se na to nikdy Pierra neptal, jo, napřímo, ale vypadá to, jako kdyby měl něco na srdci a místo, aby prováděl ten jeho oblíbený rituální nářek, jak to nazývá v hospodě u piva, jak si to takhle chlapi mezi sebou pěkně, jak tam naříkají, ten rituální nářek, tak on to prostě jednoduše nosí v sobě, nějak si vytvoří ty obrazy, pracuje na tom a otiskne to do té knihy. A mně se na tom hrozně líbí, že ta kniha už to poselství, tu energii nese pořád. Takže já jsem hrozně rád, že si moje děti zvykly na to, že ty knihy jsou naše součástí, takže oni už přesně vědí, když beru tyhle ty knihy, že jdu do vany, což je super. Vědí taky, že když se čtou tyhle ty knihy, tak jsou lidi klidnější. A já vlastně zjišťuju, že jsem strašně rád, když máme doma takový klima, že děti můžou mluvit sprostě, jo, doma. Protože když Lucinka třeba začala vyprávět večer pohádku, protože jsme chtěli spát, tak my hrajeme takovou tu hru, že každý vypráví kousek pohádky. A já jsem jí říkal, tak Lucinko, tak začni. A ona právě tím, jak je v tom prostoru uvolněná, tak nemá problém se vyjadřovat tak, jak to cítí. A my potom už jenom si vysvětlujeme, jak s těma sprostýma slovama se vlastně v praxi zachází. Protože jsem si uvědomil, že není pravda, že se to neříká. Když se to slovo použije dobře, tak to problém není. A když ví, kde. Jo, nebudeme jí lhát, že my můžeme a ona ne. Ale budeme si říkat, jak to vlastně je. A oni tohle to přijali a skutečně se to učí. A učí se to dobře, takže když začala vyprávět pohádku, tak říká, bylo jednou jedno království. To byla ta automatika, teď 10 sekund ticha, teď se tak šrotovalo, nevěděla evidentně jak dál a pak řekla, a tam, vole, pořád jenom krmili labutě.
To jako, my jsme se fakt tlemili strašně dlouho. To bylo něco neuvěřitelného, protože jsem si uvědomil, jaký dar to je, když jí pak řeknu ano, samozřejmě vole, že? A ona no, jak jí to ujelo, ale ona to použije opravdu mistrovsky v těch místech, kde to vlastně lze pochopit. A uvědomil jsem si, že tahle ta rovina mezi lidma, pokud se pěstuje, tak mně se to líbí v tom, že se tam otevírají nový vztahy, ale i na místech, kde byste to nečekali, a to je třeba s úředníkama. Tam se teda nemusí mluvit prostě nutně, ale je dobrý si tam pohlídat tu lidskou rovinu. Já třeba na ní trvám docela, protože já se třeba toho úředníka zeptám, jestli mu to je příjemný, když mě dělá nějaké věci. Prostě se zeptám na ty jeho pocity, protože se tam setkali dvě lidské bytosti a docela to občas funguje. Já bych vám chtěl říct jednu věc. Když Pierre psal někdy v 90. letech tu knihu Cesta, tak asi jsem si uvědomil teď retrospektivně, že ta kniha vznikla pod dojmem toho, co se tady dělo v tom 90. 93. roce. Zhruba tak bych to tak viděl, takhle nějak to bylo nadatovaný. A že to vlastně velmi trefně popsal a že jsem spoustu těch obrazů uviděl až dodatečně. Protože tady jasně řekl, že to tady byla zoologická zahrada, kde jsme tady byli před tím 90. rokem a tak dále. To tady je nádherně popsaný. Jenže pak nám otevřeli klece a řekli, starejte se o sebe, že jo. Ale tady je totiž potom v poslední kapitole, je tady zajímavý odstavec. Já jsem si říkal, že dneska ho jenom tady tak jako lehce načrtnu, protože dneska se tady budeme bavit o vlastně duchovním obratu určitým. Tak tady Pierre píše, duch byl ve hmotném světě vždycky plně přítomen, aby podporoval proces vzájemného zbližování. To je ta srozumitelná kniha, prosím vás, jo? To je ta nejsrozumitelnější Pierrova. Ale to už právě máte za sebou těch 7 kapitol, takhle to už je potom samo. Člověk je vlastně potenciálně právě oním duchem, který se hodlá lépe poznávat prostřednictvím hmoty, již vytvořil sám sebe jakýmsi zahuštěním. Ovšem, bráno čistě prakticky, člověk není duchem v plném slova smyslu, dokud plně nestoupí do hmoty, tedy do svého těla. A zároveň právě v tom lidském těle musí být jeho vědomí plně prostoupeno duchem, tedy musí být probuzené. Jakmile duch uviděl, že člověk je již potenciálně připraven začít se v duchovním smyslu stavět na vlastní nohy, ponechal jej tedy člověku samému a přestal vést každý jeho krok. To už nám něco připomíná si, že? Mluvíme teď sice o planetě Zemi, ale totéž se stalo zároveň v celém univerzu, jako by duch sám od sebe lehce poodstoupil. To je nádherná doba teď. Ta kniha takhle složitá normálně není. Našel jsem nejsložitější pasáž pro ty, kdo se bojí číst. A vpředu holky říkali, vypadá to, že už skoro všichni lidi ty knížky mají, protože vždycky koukli je a říkali, jo, jo, dobrý, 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 a jednu dokoupili. Tak to mám radost. Je to taková sbírka krásná doma. My máme všechny knížky dvakrát až třikrát v knihovničce. A tady z boku takhle máme napsaný třeba koupelna na tom, jo? Takhle fixou, aby se to nepletlo, aby se pořád nenamáčely ty další a další. Takže je dobrý to mít, jo? Jedny na sucho, jedny na mokro, ty knížky. Takže tahle ta kniha je fascinující v tom, že já jsem ji před lety odsoudil k tomu, že je vlastně jednoduchá a moc rád se k ní vracím, protože té moudrosti je tam tolik, ale se je skrytá. Já jsem tady tyhle ty věci uviděl až třeba teď nedávno, jo? A to se ale opakuju pořád, to znáte asi. Ignor je naproti tomu, podle mě, jo? Už cesta, kdy Pierre si řekl, tak tohle už mě nezajímá, to, co tady je, počítám tak 93. rok plus minus čtvrtý, možná nevím, tohle už mě nezajímá, buď najdu něco pořádného, anebo vlastně půjdu do lesa, nebo já nevím, nebo tady někde umřu u stromu, já nevím, jo. Neumím si to představit, ten stav moc. Já jsem takovýhle stav prožíval, když mi bylo 10 let a vlastně moje maminka nebyla vlastně v roli mý maminky tak často. A takže to si tak umím zhruba představit, když vlastně se nemáte už o co opřít, ale to jsem tenkrát byl dítě, že jo, ještě. Ale dospělý člověk, když tady chodí po tom světě, už natolik vnímá, jaká to je sračka, a to mluvíme o roce 93 třeba plus minus.
A už vidí, protože v té cestě to popisuje velmi přesně, jaký průser se tady na nás valí. To, že socialismus průser už byl taky v tom svým zase jako háječku, to je jasný. Ale to, co nám sem přišlo a lidi tleskali a cinkali klíčem a tak dále, už tam je popsaný, jak to tady vlastně vypadá a co se vlastně děje. Je to s podivem, že tu cestu, kterou si Pierre prošel, vlastně těch 13 let sepisoval, piloval a zahušťoval a následně zase pročesával v tak dokonalou knihu, jako je Den svatého Ignora, protože to je román, který jsme několikrát už označovali jako léčivý a potom s různýma dalšíma přívlastkama, ale pořád je to léčivý román a ne cvičebnice moderního člověka v utrpení. Takže kdo chce trpět, tuhle tu knížku nečte. Kdo chce trpět dál, nečte to. Kdo chce kvalitně umět trpět, ale fakt do hloubky a dlouho, jo, pořádně, poznat tam něco, co tam opravdu je, nakouknout do těch zákoutí, tak se začne trápit s touhletou knihou. Je to furt lepší, než se trápit s manželkou nebo manželem, jo? Protože tu knihu můžete kdykoliv otevřít, zavřít. Mě fascinuje jedna paní, která mě napsala, čtu ji už několik, já nevím, týdnu nebo měsíců, to nevím, říkala, poctivě se snažím, začínám od začátku, protože si nepamatuju, co jsem četla, dostávám se na stranu 16, tam končím. Tak jsme se dívali s Pierrem, co je na straně 16. To nechtějte vědět vůbec. Tady je právě neuvěřitelná kapitola. Já jsem si říkal, že bych tady taky něco přečetl, ale pak jsem si říkal, že ne. Ona je tady totiž kapitola Jarmilka, která začíná, jen tady řeknu dvě věty. Jarmilka již přivykla tomu, že smyslem jejího bytí je služba Titánovi. To je chlapík, se kterým vlastně ona byla. Ten Titán, to je vlastně taková bytost, která má neuvěřitelné množství klíčů, peněz, aut a všeho, prostě všechno to má ošéfovaný, že jo? Akorát ten domov jako nemůže nějak najít, že jo? Svůj jako v sobě a ani okolo sebe. Jeho sexuální apetit je nevídaný a někdy je i Jarmilka ráda, když příliv neunavného proudu jeho atavistické energie přečká ve zdraví. A tak dále. Tak to je kapitola o Jarmilce, nebudu to rozvádět. Takovýhle věci, takovýhle perly tam Pierre vlastně nastražil. Přiznám se, že tu Jarmilku jsem zachytil až někdy na počtvrté. Jo? To byla tak nepodstatná věc pro mě, protože já, když jsem tohleto četl, tak jsem byl tak v prdeli, jako když jsem se, jo, v tom, protože tam vlastně cokoliv čtu, nebo začal jsem číst tu kapitolu o Titánovi a první, co bylo, jsem si vzpomněl na to, jak Pierre vždycky obdivoval ty moje klíče, že já jsem vytáhl z kapsy klíče, vždycky těch 40 klíčů různě, položil jsem to na stůl, aby mě to netlačilo. Jenže ten Titán to dělá proto, aby ukázal na odiv, co všechno on může odemykat, kde, že jo, kolik baráků má a tak dále. No tak mě to najednou došlo a klíče už nevytahuju. Abych nevypadal jako debil, aspoň na první pohled. No a tady je třeba kapitola Otřesený Titán. A tu, kdybych tady přečetl, tak by se vám už potom asi ne. Je to kapitolka, ve které ten Titán na jednom z pražských náměstíček, malých, velmi krásných, takových kulatých, se setká s takovým zvláštním týpkem a on mu právě říká, nemůžeš najít domov, co? A on mu říká, jak jako domov? A on mu říká, pravý domov je přece v srdci člověka a vaše srdce je spálené na trout. Myslím, že proto až dosud hledáte marně. Jak to můžete vědět? Že jo? A teď pokračoval ten rozhovor dál, co se to odkryvalo, že jo? Přesně do toho Titána viděl. Nádherná věc. Ale to náměstí je tam dodnes, vypadá úplně stejně, jak ho Pierre popsal před těmi 20 lety. A je to velmi kouzelný náměstí a ty bytosti, si tam zkuste si tam někdy zajít, hlavně v podvečer třeba. Tam je to vlastně, je to tady vyjmenováno, no je to tady, no takže tady se to dozvíte, ani vám nebudu říkat stránku, to je jaký kvíz. My tam budeme sedět s Pierrem každý den v 6, jo, tak kdo tam dojde první, tak. Takže ten Den svatého Ignora, ono je to naštěstí psáno přesně v duchu těch Pierrových přednášek, jo? Že tam sice jako se něco dozvíte důležitého, zarejete si opravdu do té hlíny, jo? Nebudu říkat ani nějaký hrubší slova, ale
pokud se vám tam něco zobrazí, zaplať pámu za to, zatrpíte si pěkně sami u sebe, nebude to nikoho trápit, drama si prožijete u sebe, v tu chvíli vlastně nemusí ani děti trpět okolo, nemusí ani třeba žena nebo manžel trpět a výsledkem by mohla být bytost, se kterou už se dá potom navázat nějaký kontakt, která už bude koukat na to, jak prospět třeba celku. To jsem přesvědčený o tom, že tohleto je kniha na tu vlastní očistu a že pak vás ty věci začnou zajímat. Ve chvíli, kdy se tohleto stane, tak jste připraveni na psychologii souhlasu, protože příběhu už bylo dost, že jo? Takže se Pierre rozhodl, že to tak jak sestříhá pěkně ty svoje zkušenosti. A dneska zrovna jsem si četl o předsudku, jen tak z takového zalíbení ve vaně. A uvědomil jsem si vlastně, že v té kapitole předsudek je právě vsunutá taková ta vsuvka. On to dělá Pierre na přednáškách, jo? Tak ta kniha je plná těch vsuvek, kdy něco vysvětluje a pak to odlehčí nějakým příkladem nebo vsuvkou. A právě v tom předsudku říká to, co už jsme slyšeli několikrát na přednáškách, jo? Všude možně to jako je na těch videích. Ale je to tam tak vsunutý nenápadně a já jsem si to dneska uvědomil velmi silně, kdy znovu opakuje Pierre, že lenost, přátelé, lenost se maskuje takovým způsobem, že vypadá jako lenost. Pořád je to lenost, že jo? Ale ve skutečnosti je za ní strach. Já jsem nad tím dlouho přemýšlel, fakt dlouho. A zjistil jsem, že ono to asi, ještě to nevidím úplně celý, jo? Ale u spousty teda mých leností jsem si uvědomil, že to strach je a to by nám mohlo hodně pomoct. Protože když se nám něco nechce, a začnu zkoumat, jestli zatím není strach, tak to už by mohla být pomůcka. U sebe jsem si to teda začal tak nějak hledat, moc se mi do toho nechtělo, nechtěl jsem to přiznat. A byl jsem takový línej to hledat. Ta psychologie souhlasu je fenomenální, protože jo, a co já propaguju? Hele, tady nějaká vazba. Je tam zvláštní věc, a to je bod, kapitola, která se jmenuje porozumění. Porozumění je, to je taková věc, který se právě potom týká ta další knížka. To je tak něco úžasného, to kdyby jsme si mohli kupovat domů, že místo těch pet lahví a vždycky si to tam nalejt někde po baráku. To porozumění, to už by s tou laskavostí, s tímhletím způsobem, kdyby jsme k sobě mohli přistupovat, i když má někdo jiný názor, to je v pořádku. Ale jenom s tím porozuměním ho vyslechnout. Aby jsme nemuseli skákat jeden nad druhýho, dělat z něj podřízenýho, nadřízenýho. To je taky výborný. Když si uvědomíme, to jsem si uvědomil právě v tom zmrzlých stání, který tady budu ukazovat teď, že nadřízený a nadřazený je velký rozdíl. Jo? Že žádný nadřízený by neměl být zároveň nadřazený. Takže vyžadujme, prosím vás, pokud chceme mít klid v práci, doma, ve škole, s dětma, mezi rodičema, mezi staršíma rodičema, protože ty naše rodiče, ty si lecos prošli a to porozumění je mě třeba to, co pomáhá pochopit tu maminku, proč to má v životě tak těžký. Má to strašně těžký, protože si furt stěžuje, tak si to vlastně stěžuje. Tak. Tady je poslední knížka, na kterou bych chtěl upozornit. Ta kniha se týká dnešní doby. Je modrá. Hlavní hrdinové, kteří mají smysl v té knize pro mě, pro tu dnešní dobu jako příklad, je Olaf a Emma. Jsou modří na tom obrázku a nesou právě tu energii toho porozumění, ty laskavosti, toho, že je potřeba se spíš spojovat a ponechávat ten prostor druhým. Zatímco ti zmrdi, kteří jsou zatím, si myslejí si, že jsou na koni. Podle mě ta kobyla už jim chcípá, akorát si toho nevšimli, protože tak jak to jako pozoruju, tak vlastně ubývá lidí ochotných tohleto snášet. Tak tohleto zmrzlých stání je příběh vlastně neuvěřitelný, kdy se opravdu můžete ocitnout na jachtě s těma nejmocnějšíma mužema planety, a pochopit, jakým způsobem přemýšlí. A pochopíte taky to, pokud teda budete přemýšlet jako já, úplně jednoduše,
že není nic, co by bylo nelogického na tom, co dělají. Akorát tím, že zavřeli sebe a jedou jenom v pozici strachu, zavřeli to, nechci říkat ani to srdce, ale prostě jsou zavření vůči některým energiím, lidem a jedou už jenom z pozice strachu, tak chtějí vlastně opanovat ten prostor, všechno šéfovat a je logický, že když je někde někdo taky silnej, že z něho mám strach, že jo? Protože já jsem sice silnej, ale teď co, když on bude chtít sežrat mě, protože já bych ho sežral, kdybych mohl, že jo? Takže to je krásně napsaná kniha, ale je tam jedna věc, je tam jedna kapitola, já na ní právě chci upozornit, kapitola, která je relativně ze začátku, jmenuje se Věčná slečna. Protože ty vsuvky toho, který tam ten Pierre má, jsou tam právě i od nich z hospody, jsou neuvěřitelný, jsou tam taky nějaký sprostý slova trošku. A protože hospodský je opravdu Mefistofeles, který tam skutečně takhle funguje a je opravdu tím, kdo vám nastaví i zrcadlo, když přijdete do té hospody. Tak když tam přišla taková ta slečna, která už byla v letech a myslela si, že je nějaká náctka, tak okamžitě vlastně ten hospodský ji přečte a přesně to tam komentuje. Je to vlastně velmi přesný. A mně se na tom líbí na té knize, že je pravdivá, že ukazuje, jak bychom se mohli v klidu uvolněně chovat, jak bychom si mohli tady nastavovat zrcadla, jak bychom se mohli opravdu už jenom vydat směrem, který pro nás má smysl a nese radost. To prosím vás v těch knihách je. Já furt vynechávám toho Indiána, ale já si ho nechávám v rezervě, až ho vydáme pěkně v nové vazbě z trošku ještě modernizovanýho. Ten je taky fenomenální. Nicméně z mrtvých vstání si myslím, že to je pecka pro dnešek. Pokud někdo nerad čte, protože je líný třeba, jo, je tam, tak vám rovnou říkám, máte z toho strach. Nic jiného to není. Nicméně, chápu to, čas není, že jo, ale kdyby náhodou někdo měl pocit, že chce nahlédnout do světa, který přichází, tak si myslím, že Pierre to tam zachytil velmi, velmi přesně, protože to hodně koresponduje s tím, jak já bych si přál, aby ten svět byl, jak já ho vidím a vždycky jsem se od malička divil, proč to tak není. Tak třeba se nám to postupně začne dařit. Takže přátelé, já doufám, že tento malý úvod docela stačil. Děkuji vám za pozornost a prosím Pierra o přednášku. Na shledanou. Dobrý večer. Já než se pustíme do našeho tématu, tak se omlouvám, že budu pokračovat v obchodním okénku. Možná vás to zajímat bude, možná ne. V každém případě, jestli někdo zná reví Prostor, která tady vychází, ještě pořád vychází, založil to Rudolf Starý, který je pro mě zajímavý tím, že navazuje na Karla Gustava Junga. Jung znamená mladý, Rudolf je starý, i když není, teda teď už taky je starý, ale jako není to jeho jméno. Tak ten ještě s Milanem Hanušem, který dál potom pokračoval jako astrolog, jako v šéfredaktorování toho reví Prostor a potom z něj odešel, tak oni zakládají takovej, já si myslím, že to je zajímavá platforma, říkají tomu Archea, nechal jsem tam tuhle informaci na stolku. Mně se to zdá zajímavý, říkají, že to nechtějí vydávat moc často, což už samo o sobě je příjemný. Znám režiséry, kteří se rozhodli, že budou natáčet jeden film za rok a podle toho to vypadá. Možná kdyby natočili jeden za 10 let, takže by to bylo mnohem lepší. Teď si počkali třeba, až se jim nashromáždí ten materiál, který je potřeba zpracovat, tak tady ta Archea, jakožto jakýsi reví pro archetypové obsahy pojímané astrologicky, astronomicky, oni to tady říkají kosmologicky, psychologicky. Bude taková jako zajímavá podle mě platforma, která pokud si někdo bude mít chuť toho všimnout a věnovat tomu pozornost, tak to může být zajímavý, protože taková věc tady, myslím, ještě není. Jako v té čisté podobě tohoto typu. Takže se omlouvám a tím končíme pana Vajíčko.
Teď bychom se pokusili teda zaměřit pozornost na, na to téma. My, když jsme s Danem uvažovali o tématu pro tento večer, tak já jsem říkal, víš co, jako já vlastně, protože tu terapii dělám už dlouho a protože s mnoha lidmi, kteří přicházejí, zaměřujeme pozornost na nevědomí, to znamená na sny, na synchronicitu, jo? Na to, co jako přichází samo, ne v tom smyslu, co jako koncipujeme, nebo co někam jako protlačujeme, ale spíše nasloucháme tomu, co přichází samo. Tak se vlastně ukazuje, že když bychom tomu teda souhrně řekli nevědomí, a jak říkám, mluví to k nám skrze sny, skrze náhody, synchronicitu, skrze vize, který máme, jo? Skrze určitý imaginace, tak ono to má určitý charakter. Ta energie, myslím. A když jsem uvažoval, co pro tuto energii je charakteristický, tak bych řekl, že prostě není profání. V jistém smyslu má charakter duchovní, nebo v podstatném smyslu má charakter duchovní. Ty profání věci, ne že by je byly ignorovány, ale často jsou zařazovány do duchovních, spirituálních významů a souvislostí. A to je asi důležitý. Potom člověk pochopí, proč. Já jsem tady asi říkal jednou ten příklad, který opravdu jako miluju. Když stojím, čekám na tramvaj nebo na metro někde na Dejvický a tam prostě stojí lidi, že jo, čekají, jak jim pojede to metro. A myslím si, že většina z nich je v profání úrovni. Co, jako zahýbámi, nezahýbámi, vyhodí mě z té práce, jo. Co to dítě moje nešťastný, jo. Propadne, nepropadne, dostane se na tu školu. To jsou profání otázky, nechci říct, že jsou nepodstatný. Ale nemají moc ten přesah. Jo? Pokud bychom si nějak definovali, co je to profání, tak si myslím, že to je to, co má nějaký praktický užitek, ale myslím takový ten hmotný, jo? Jak někdy, když s někým mluvíte o nějakých věcech, které jsou třeba trochu neviditelné, tak vám řekne, no jasně, no, a na chleba si to nenamažu, že jo? Jo? Tak jako profání věc je ta, když si kladu tu otázku, jako namažu si to na ten chleba, jo? Ta spirituální ne, jo? Ona nemá tento praktický význam. A teď tam stojíme, že jo, čekáme, až přijde to metro, ty lidi nevím, někomu třeba jede v hlavě něco jiného, ale zdá se, že nevím, někomu třeba nic, jo. Stojí, koukají jenom. A teď tam za nima stojí chlap, v takovým lehce, já bych řekl takový kolombo, jo. Takový lehce voškuntělý ten kabát, jak říkala jedna postava se seriálu Kolombo, ne každý muž touží vypadat jako rozestlaná postel. Tak já myslím, že tam stojí takový chlapík, taková trochu jako rozestlaná postel. Je ošuntělý ten kabát, jako už se možná delší dobu ani nemyl. Ale zas to není úplný bezdomovec, jo? Je tak někde jako na té hraně, na tom rozhraní. A on tak stojí za těma lidma. Nikdo mu zřejmě nevěnuje pozornost, jenom třeba já, protože jsem zrovna měl to štěstí, že byl vzorným mým pole, stojí za těma lidma a říká polohlasem, prakticky oni ho možná ani neslyšejí, a on říká, bratři a sestry, soudný den je tady, Armagedon se blíží, 4 jezdci apokalypsy už opustili svoje doupata. Teď je vyjmenoval, já už to nepamatuju, ale řekl, technologie, informace, politika, ještě něco do toho, možná náboženství, nevím. Bratři a sestry, buďte bdělí, buďte ve střehu, jde tady o vaše duše. A oni tam stojí, se koukají, je hodinka. Žehnám vám. A odchází prostě žehnat někomu jinému. A samozřejmě, že je to nápadný, pokud by se na to člověk podíval, řekněme, v tom smyslu toho obrazu, tak by mohl říct, ano, tady jsou lidi, kteří zřejmě hodně propadli profánímu světu a zapomněli na ten sakrální. A tady je člověk, který se propadl do sakrálního světa a zase trochu zapomíná na ten profání. A
Proto, když jsme teda mluvili o tom tématu, tak já jsem říkal, víš co, já bych chtěl vlastně ten večer věnovat významu toho, co to znamená religiózní postoj. A to hlavně z toho důvodu, že něco religiózního k nám přichází v podobě, teda, jak říkám, toho nevědomí, nebo v té energii toho nevědomí, a my to často znehodnocujeme, nebo jiným způsobem tomu buď to ignorujeme, nebo tomu podléháme zcela nekriticky. A když někdy, protože už se mi to stalo opakovaně, jsem řekl třeba tomu klientovi v té nějaké situaci, když jako říká, no a jak teda, jaký postoj vlastně mám vůči tomu zaujmout, že jo, takhle nějakými přichází vize. A já říkám, přemýšlel jste někdy o postoji religiózním? A ten člověk se na mě podívá. Ještě zatím žádný úplně nevomdlel, jako jo. Ale koukne na mě, jak kdyby mluvil fakt s mimozemšťanem a řekne, myslíte nějaký jako pánbíčkářství? A já jsem si to potom uvědomil, že vlastně ano, my religiózní postoj máme za pánbíčkářský, protože z určitého pohledu je to pochopitelný. Z určitého pohledu vlastně to skutečně takhle vypadá. Ale co je ve skutečnosti podstata religiózního postoje, tomu bych chtěl dnešní večer věnovat pozornost. A samozřejmě patří k tomu ten duchovní obrat, že jo? Protože asi je potřeba říct čistě, velmi jednoduše, nekomplikovaně, že v tomto světě, ve kterém jsme v jistém smyslu zakleti, neboť se zde setkávají dvě podstatné entity a ty entity nemají stejný priority. Jo? Řekněme, že to je entita těla a entita duše. Taky je těžký, jako někdo hned si řekne, jo, to je tělo, duše. Já si myslím, že si to uvědomíme ve chvíli, kdy si zkusíme představit, že chlapík jede tramvají, do tramvaje nastoupí pěkná holka, on se na ní podívá a řekne si, ty jo, je dobrý, jako. By mě zajímalo. Co by ho zajímalo? No, třeba jako, tak si to s ní jako rozdat, no. A já se ptám, mluví tělo nebo duše? Domnívám se, že spíše tělo. Nic proti tělu. Pak přijde třeba duše, jo? A řekne, a ty ji znáš? Víš, co si ona myslí? Co je pro ní podstatný? Jestli vůbec, jako byste si třeba rozuměli? Jo, to se ptá ta duše. A když se na to podíváme takhle, velmi jednoduše, velmi, velmi i zjednodušeně, tak vlastně si můžeme zkusit uvědomit, že skrze tělesnost, proti který tady nemám ani sebe menší námitku, je duše jakoby zatemňovaná, to znamená, ten hlas té duše trochu někam ustupuje a skrze veškerou tu tělesnost, dokonce vám musím říct, že do materiálního světa Indové zařazují i inteligenci. Je možná dobrý si toto jako domyslet, co to všechno může vlastně znamenat. Jsme jakoby odváděni od sebe. Otázka, která musí být položená, a velmi často mi ji klienti kladou, jak od sebe? Kdo je to sebe? Jako, kdo jsem ten já? Když umřel můj děda a bylo mi asi 8 let, tak jsem měl tu skvělou příležitost se podívat do rakve, protože já jsem ho předtím asi půl roku neviděl, on umíral v nemocnici. Byl pohřeb, řekli nám, chcete se rozloučit s dědou? Jo, určitě to víte, že jo. Přišli jsme k té rakvi, mně se tak ulevilo, protože tam nebyl děda. Tam ležela nějaká vosková figura. Nebyl to děda. Jo, možná, že samozřejmě někdo jiný se víc identifikuje s tím tělem. Pak má problém, protože jeho tělo prostě dřív nebo později umře. To je blbá identifikace. Se narodilo tehdy a tehdy, umře, to teda nevíme, že jo. Ale pokud skutečně hledáme identitu, svoji vlastní identitu, tak aspoň moje zkušenost je ta, že ji nalézáme spíše v té rovině duše a spíše ještě ducha, pokud bychom šli ještě dál. Protože i duše
je nějaký druh něčeho individuálního a všechna učení a všechny řekněme praxe, které skutečně někam vedou, vedou k tomu nejprve najít svoje vlastní já, ale ne v těle. Tělo je zajímavá překážka, která umožňuje líp si to jako uvědomit, kdo jsem teda já. V tom je tělo nesmírně zajímavý a nesmírně užitečný. A teprve v momentě, kdy už vím, kdo jsem, tak to mohu odevzdat někam teda do ještě širšího prostoru, kterýmu jsme zvyklí říkat duch, jo? Což vlastně znamená život. Ale když se vrátím zpátky ke koření té úvahy, tak mohu konstatovat, že moje skutečná identita je tělem spíše zakrývána a nemyslím tím teďka, i když samozřejmě je to dobrý si to uvědomit, jo, že tělo je ta věc, takový ten, někdo tomu říká koník, jo, nebo takový nějaký oslík, to je něco tady, to tady jezdí, prostě jo, chodí, běhá, kdo ví, různý věci to dělá. Jiný než duševní, teď je to dost těžký, jako aby ta duše s tím tělem se vůbec nějak dohodly, to je takový odvěký konflikt, dalo by se říct. Téma, dalo by se říct, že někam jde ke kořenům počátku lidstva. Ale pokud o tom budeme uvažovat důsledně, tak bychom mohli připustit to, co mnoho lidí už jako cítí a vnímá, že tento tělesný svět, a spíš tím myslím to uvíznutí v té tělesnosti, jo? Protože jak říkám, pokud mě zajímá jenom to, co si namažu na chleba, tak zcela jistě se budu vzdalovat své podstatě. Protože moje podstata není to, co si namažu na chleba. To je jenom prostředek. Ta podstata je něco jiného. Takže to vzdalování sobě samotnému může někdy vést opravdu velmi, velmi daleko. Já znám případy, u kterých skutečně jsem na vážkách vůbec si myslet, jestli tady můžeme mluvit o nějakém vzdalování anebo o vyloženém odtržení a ztrátě. Já jsem tady několikrát mluvil o tom, že přírodní národy, které byly v tomhle velmi vnímavý a velmi citlivý, mají největší hrůzu a opravdu posvátnou. My máme hrůzu z toho, že nebudeme schopni splácet hypotéku. Jo? To je hrůza moderního evropského člověka. Indiána tohle tolik nevzrušuje. Myslím to, jestli my budeme schopni splácet hypotéku. Pro ně je složitější, když do jeho vesnice vede buldozer, jo? Jako, aby jsme my mohli splácet hypotéku. Jo? To je potom ten problém, který bude ten Indián asi muset taky řešit. Ale jinak od jak živá, od nepaměti vlastně Indián řeší něco, čemu se říká ztráta duše. A protože je to termín, který může být neurčitý, zejména pro evropského člověka vlastně i nepochopitelný, tak bych chtěl psychologicky ho definovat tak poměrně jednoduše, že to je jakoby ztráta kontinuity vědomí. Jo? Například mdloba. A nebo amok. Jo? To byl vlastně stav, ze kterého primitiv měl vždycky hrůzu, protože on pro něj znamenal, že ztratil duši, že někdo uchopil duši, obvykle nějaký démon, kdo ví, co s tou duší vlastně provádí. A tak by teda mohlo se říct, že když někdo jen tak sedí a smutně kouká, že vlastně asi ztratil duši. Jo, že to je pro toho přírodního člověka velmi podstatný a velmi, velmi významný. A bude tomu vždycky čelit. Takže bychom taky mohli říct, že ačkoliv i Indián žije ve fyzickém světě a taky žije v nějakém těle, tak to vzdálení se, vzhledem k tomu, že si to nebezpečí uvědomuje, ho tolik neohrožuje. Zatímco nám se opravdu snadno může stát, že skutečně nabídeme dojmu, že já nevím, často slyším, teď už naštěstí ne tolik, ale zrovna kolem těch 90. let to bylo jako velmi typický, jo? Dostat se za vodu. Dostat se za vodu znamenalo už nemuset jako pracovat. Protože proč sakra pracuju? No, abych si měl co namazat na chleba, že jo? Za vodou znamená, že prostě si můžu kdykoliv namazat na chleba, co chci, jako. A já znám příklad, zrovna tam u nás je takový chlapík, ke kterému mám neobyčejný respekt, který v těch 90. letech si půjčil veliký peníze, protože tenkrát jste mohli přijít do banky a půjčit si 100 milionů. Jo? To zkuste dneska.
Tenkrát normálně jste tam přišli, slovili, jo, oni vám takhle, protože oni si říkali, blbci, ať si to půjčou. Oni to ještě nevědí, že půjčit si je jednodušší, než to potom vracet. Jeden můj kamarád má tu teorii, která možná, kdyby se trochu víc rozšířila, tak by to mohlo být zajímavý, že když vám někdo půjčí peníze, tak mu je právě nemusíte vracet. Protože on vám půjčil ty, který nepotřebuje. Potřebujete je vy a proto jste si je půjčili. A teď je máte, on je nepotřebuje, proto vám je mohl půjčit. A proč byste mu je vraceli, jo? Ale tady ten můj známý, který ho tady jakoby chtěl uvést jako příklad, tak ten se teda půjčil ty peníze, potom je výrazným způsobem zhodnotil a když potom prodal nějakou svoji firmu, tak vlastně měl skutečně jako ohromnou rezervu. A přesně měl tu teorii, že je za vodou a proč by teda pracoval, když je za vodou. A tak říkal, člověče, ale já jsem tohle vydržel 2 roky, tenhle život. A pak jsem zjistil, že vlastně jenom jako přes den sportuju a večer chlastám. 2 roky, první rok mě to hodně bavilo, jo. Druhý rok už to bylo jako trochu slabší. Pak dokonce manželka měla nějaký poznámky. A hlavně jsem, on říkal, já jsem si potom uvědomil, že když jsem teda jako tady, teď, a když přestanu pracovat, přestanu vlastně cvičit svoji mysl a svýho ducha, tak jako splaním vlastně. Jo? On si to vlastně uvědomil. Uvědomil si, že nepracuje a mnoho lidí tenhle luxus nemá, protože si fakt myslí, že pracují proto, aby měli sice namazat na chleba. Je to smutný, protože ve skutečnosti práce je něco to hrozný. Jo? My jsme vyrostli za komunismu, že jo? Tam nám říkali, už taky ty fašisti to měli, že jo? Arbeit macht frei. Ale že ta práce je opravdu věc velmi užitečná a velmi prospěšná. Proto bychom neměli přistupovat na to, že pracujeme kvůli tomu, aby jsme si měli co namazat na chleba. Protože pokud toto děláme, vrátím se zpátky, podléháme a necháváme se vtahovat do toho hmotného světa a ztrácíme se sami sobě, vzdalujeme se sami sobě, vzdalujeme se své podstatě. Poznáme to obvykle podle toho, že nám život přestává přinášet radost. Vztah s naším partnerem nám přestává přinášet radost. On říká jenom to, co už nám řekl. Ještě to opakuje prostě. Děti, vstane, do práce, do školy, do školky, no. Auto, zase do opravny, no, šílený prostě. A tohle je stav, ve kterém se vzdalujeme se té své podstatě. Vzdalujeme se a jsme vtahovaný někam mimo sebe. A samozřejmě, že pokud se bavíme o duchovním obratu, nechtěl to až takhle jako demonstrovat. O duchovním obratu mluvíme až ve chvíli, kdy postřehneme, že jsme se vzdálili sami sobě. Jako terapeut musím říct, že to je individuální. V případě toho chlapíka, kterýho jsem tady jaksi použil jako příklad, on si to všimnul po 2 letech. Možná ještě dřív. Jo? Zřejmě jeho citlivost a jeho vyspělost byla taková, že nepotřeboval se sám sobě vzdálit kdo ví kam, aby se vrátil k sobě. Jo? Nemusel prožívat nějaký kdo ví jaký krize a hrůzy a katastrofy a blázince. Prostě nějak si všim, že tohle je blbost. A tak zase začal, on měl skvělou větu, když mi to vysvětloval, tak říkal, hele, svoji každodenní kořist si ulovím sám. Jo, takhle to je prostě. Je to jednoduchý. A samozřejmě jsou i jiné případy, také existují, kdy to vzdálení se je tak významný a tak hluboký, tak řekněme i drastický, že člověk potřebuje duševní nemoc, aby si to uvědomil. Potřebuje stát na hraně sebevraždy, aby se ho to dotklo, aby pocítil, jak dalece se sám sobě vzdálil. Ale o tom dneska bych tolik nemluvil.
Jednak už jsme o tom mluvili a jednak vlastně bych řekl, že to by nás trochu odvádělo od toho religiozního postoje. To bych chtěl vlastně dneska zdůraznit. Řekněme si tedy, zkusme víc konstatování, že jestliže se člověk vrátil sobě, vzdálil sám sobě tak daleko, že pocítil touhu po návratu k sobě, potom k němu začíná promlouvat něco jiného než pouze hmotný svět, pouhá inteligence nebo pouhý intelekt, ještě v horším případě, pouhá utilitarita a možná bychom taky mohli říct nějaký pouhý ego, mechanický. On zná, on ví, ty programy má a zná je dobře. Ty písně on už slyšel mockrát, ty refrény. Najednou pro něj nejsou tak podstatný. Najednou pro něj není tak podstatný, co si namaže na ten chleba. Najednou je možná pro něj podstatný, když bych to řekl hodně, hodně prostým způsobem, ale to je právě to, co se v těch lidech začne otvírat. Téměř bych řekl obecně, chtěl bych žít tak, abych té stvořitelské energii mohl pohlédnout do tváře. A až se mě zeptá, proč žiješ právě takhle, proč jsi vybral tenhle způsob života, abych na to měl odpověď. Ne proto, abych si měl co namazat na chleba, ale třeba proto a proto. A cítil jsem to třeba jako svoje poslání. A najednou zjišťujeme, a to je asi to, ten problém, na který často se naráží a možná, že právě tím, že my jsme vlastně jaký pohrobci toho křesťanství, tak to máme znechucený, to pánbičkářství, a řekl bych i plným právem, tak narážíme na to, na tu otázku, kterou často slýchám od svých klientů, jak prakticky se vlastně mám chovat vůči tomu, co mi přináší nevědomí. Řeknu jenom příklad. No a dneska mi ho vyprávěl jeden, řekl bych poměrně, pokročilej člověk. Chce se věnovat třeba duchovní práci a najednou ve snu před ním stojí nějaká parta nějakých zřejmě duchovních bytostí a říkají mu poměrně jednoduchou větu. Ještě nejsi připraven. To je velice silný moment. Velice osvobozující moment, velice transcendující moment, moment, který v člověku vyvolá, je to tak asi podobný, nebudu to teď s ničím srovnávat, je to v podstatě ten moment, kdy cítíme, že k nám mluví buď duše, anebo dokonce duch. Nebo je to dokonce hlas toho ducha. Jung někde říká, skutečná moudrost začíná až tam, kde se probouzí bázeň boží. Ale zase, zeptejme se, co si myslí moderní člověk o bázni boží. Jako jak bázeň boží? Z jedné úrovně přece každý, řekněme, myslící člověk bude říkat, jaký bůh jako? Ty jako tamhle dědula, trestající. Kde byl, jako když jsme jedli jabko? Proč bych se ho měl bát? Na druhou stranu, leckterý psychotik, který zažil skutečně jako obnaženým nervem. Já jsem měl výborný jeden případ, jo. Chlapík několik dní vůbec nejedl, jeho žena už byla úplně ztracená. A já říkám, proč nejí? On si takhle drží pásek, kalhot. Jako. Nedělal nic jiného, už ani nespal, jenom si držel jako ten pásek těch kalhot. Říkám, no asi jak to z něj padá, ne? Když se podařilo s ním navázat kontakt, což trvalo asi půl dne, tak řekl, držím vesmír pohromadě. Je to zábavný. Pro toho člověka to byla věc prostě, aby vesmír držel pohromadě. To je ta druhá úroveň, jo? To je ta druhá úroveň, na kterou si sahne samozřejmě praktický psychoterapeut, protože běžný, řekněme normální člověk s funkčním úsudkem musí říct, proboha, musí přece vědět, že si drží jenom opasek. Jak by mohl držet pohromadě vesmír? Ale co o tom může kdo vědět? Ten člověk to takhle prožívá.
Tohle je pro něj to podstatný. A on by vám mohl o bázni boží lecos vyprávět. Mohl by vám lecos vyprávět o tom, o hrůze, kterou prožívá, kdyby snad neudržel vesmír pohromadě. A samozřejmě my si potom řekneme, no jasně, ale kde teda je lepší setrvávat, myslím, svou pozorností, bejt někde tam, kde mi tohle připadá legrační, anebo tam, kde se obávám, že dalším nádechem zabijím lidi na druhém konci planety. Snad nebude od věci, když řeknu a připomenu, že toto jsou dva extrémy a ani jeden z nich není v pořádku. Ani jeden z nich totiž vlastně neslouží životu jako takovému. Oba stojí proti životu. Jeden stojí proti životu, který má nějaký smysl, druhý stojí proti životu, který se vůbec dá žít. Nemůžete žít tak, abyste drželi vesmír pohromadě. Nemůžete žít tak, abyste si mysleli, že na vás to nějak záleží. A přesto, že to na vás samozřejmě záleží. Jo? To je ten paradox. Takže religiózní postoj začíná někde tam, jak jsem řekl, kde Jung připomíná skutečná moudrost, začíná až u bázně boží. Co je bázeň boží? Ve středověku o tom se nebavme. Bavme se o tom, co to znamená dnes. Mnoho lidí, kteří, protože já teď uvedu jenom jednoduchý příklad, jo. Často ke mně chodí lidi, jsou psychicky úplně v pořádku, nemají sebemenší duševní problém. Přesto si vedou pečlivě deník, do kterého zapisují svoje sny. Zakreslují. Nějakým jiným způsobem je stvárňují. Udělají píseň, vyřežou sochu. Věnují tomu velikou péči. Já jsem jednou, to bude možná příklad, ze kterého byste to mohli ještě líp pochopit. Já jsem jednou byl v takovém klášteře, ta vesnice se jmenuje klášter, je tam takový klášter. My jsme tam přišli, že já objíždím vždycky na kole hranice téhle republiky, ještě před asi 15 lety mi to trvalo 5 let, teď už to jezdím za 4 roky, jo? Nevím, jak je to možný. Hranice jsou, asi se zmenšily nějak. Takže vždycky na to místo přijíždím jednou za 5 let, až za 5 až za 4. Přijedem na místo, jmenuje se klášter, někdo nám říká, bylo to kousek od Slavonic. Jo? V těch Slavonicích nám říkají kluci, mrkněte se do toho kláštera, mají tam krásný dřevěný oltář z jednoho kusu dřeva nebo tak. Tak se tam ptáme, klášter zavřený, tam je nějaký zvonek, vyjde paní taková v teplákách. Co chcete? No, prý tady máte nějaký oltář zajímavý. Jo, budete se podívat, jako dobrý. Pak říká, máme tady taky labirint. Nezajímal by vás labirint? No, tak jo. Teď ona odevřela takový poklop. A tam byla díra normálně do země. Teď nevíte, že jo? Vedle můžou mít hospodu se zajímavýma biftekama. No. Koukáte tam do té díry, říkáte, to je jako ten labirint. No, takhle po schodech dolů, jako. Máte sebou nějaký světlo, říkáme. Co zrovna nějak nemáme. A máte svíčku, 10 korun svíčka. Jo, to byl nějaký rok třeba 95 nebo 98. 10 korun svíčka, dobrý, máme svíčku. A ona jde někam, jo. A teď najednou říkáme, počkej, svíčka, máte někdo nějaký sirky nebo něco? Prosím vás, paní, ještě, neměla byste sirky. 10 korun sirky. Jo, takže teda nějak jako, dobrý, zapálili jsme svíčky, sešli jsme někam dolů, tam byl ten nějaký ten labirint. Labirint vypadal dost zvláštně. Každý z nás se vydal na jednu stranu a všichni jsme se vrátili asi opravdu po 30 vteřinách a řekli jsme, že dál jako nepostupujeme, jo, protože ta ztráta té orientace byla velmi rychlá. My jsme vyšli ven, vracíme té paní ty svíčky a ty sirky a ona říká, že tady máme takový strom zajímavý, vyřezaný. Jo? No, když vás co zajímá, vám to ukážu. To vám ukážu zadarmo. No, tak jo, to nás zaujalo. Tak pojďte, šli jsme dovnitř do toho, zase zpátky do toho kostela, jakoby. Tady to je. Prý to vyřezal nějaký mnich. On tady byl zavřený na doživotí, protože nějak jako nějaký techtle-mechtle s nějakou jeptiškou. Prý byl dost mladý, když ho zavřeli a celý život vyřezával tenhle strom.
Teď já jsem na to tak jako se díval na ten strom. On byl, nebyl moc velký, řekněme, v takovýhle asi velikosti, zdálo se, ale ona říkala, to je z jednoho kusu dřeva. A teď jsem si říkal, jo, tak chlap zavřený, je mu 25 prostě, jo, když mu pán Bůh požehná, umře za rok, ale může tady být ještě dlouho, jako. Má tam kus dřeva, možná nějaký nožíček, tak začne vyřezávat. Jo. Teď jste viděli, že vlastně z toho jednoho, že tady byl někde ten kmen, takhle prostě byly ty větve, některý byly tlustší, některý tenčí, teď bylo zjevný, že z těch tlustších on potom začal vyřezávat takové ještě další větvičky, na nich už lístečky a zhruba ve 2/3 toho stromu měly ty lístečky ještě žilkování. Já jsem se tak na to díval a zprvu, někdy se to možná stalo i vám, setkáte se s něčím, co opravdu je tak ohromný, ale přitom neokázalý, protože ten člověk to dělá pro sebe. On to vlastně, možná je to i jeho modlitba, jo? Možná je to jeho způsob, té religiozity právě. Ale v podstatě je to velmi intimní zároveň. Tak jsem tak jako si říkal, no dobrý, dobrý. Pak jsme jak sedli na ty kola, odjíždíme a najednou jsem zjistil, že se mi obraz toho stromu pořád vrací. Je to jako kdyby ta energie, kterou ten člověk vložil do toho, do té materie, jo, do toho stromu, jako kdyby to soustředění, ta koncentrovanost tam byla nahuštěná, jako kdyby to byl koncentrát koncentrovanosti. Furt se mi to vracelo, furt jsem si říkal, to, co to vlastně bylo. Jako. Teď jsem si představil ten příběh. Možná to tam všechno bylo, jo, říká se, že některé obrazy jsou tak silný, protože do vibrace těch barev ten malíř jaksi vtisknul tu svoji emoci, jo, to, čím on maluje. A proto to tam je, jako kdyby jsme to slyšeli, jako kdyby naše emoční tělo to četlo. Proto nás to vlastně oslovuje. Podobný to bylo tady. No. Jak jsme že obkroužili hranice, jak přijíždíme ke klášteru, říkám, hele, musíme se tam podívat znovu. Já jsem to tenkrát nějak tak jako vůbec asi nepochopil, co to je za sílu. Tak tam přicházíme, paní zasměla tepláky prostě. Říkám, labirint nás nezajímá. Já jsem říkal, já bych chtěl vidět ten strom, jak jste nám minule ukazovala. A on říkal, strom, teď mají výstavu v Praze, těch duchovních předmětů, byly tady nějaký z té církve a z katolický a odvezli si to prostě, teď to tady nemám. Říkám, tak jo, no, takže si další okruh, po dalších 4-5 letech se tam vracím. Paní už byla poměrně sešlá. Říkám, hejte se, já už tady jsem asi, já nevím, pokolikátý. Teď jsem ten strom jednou viděl, minule jste říkala, byl na výstavě těch duchovních předmětů. A ona řekla, no, tak tady už to nehledejte, odvezli si to do Vatikánu. Do toho muzea. Prostě ta síla tam byla, jo. Nebyl jsem asi jediný, kdo ji zachytil, kdo z toho zachytil tu jakýsi zvláštní druh síly. A když bychom se ptali, jestli to je to religiózní, a co to vlastně je? Tak ono to neznamená, že já se ponižuju, že já se nějak kaju a říkám, všechno, co jsem udělal, je úplně špatně. To není jako, ano, to nám bylo vnucováno možná tisíce let, ale to není povaha religiozního postoje. S jedním kolegou jsem o tom mluvil, on říkal, hele, primárně je potřeba zdůraznit, že religio vlastně znamená obracet se zpět. Jo, proto vlastně mluvíme o tom obratu. Člověk se obrací zpět ke své podstatě, vrací se k ní. Ale má ještě jeden význam, který bych chtěl dneska zdůraznit a dočetl jsem se ho vlastně pouze u Junga, nikde jinde jsem ho nenašel. A on mluví o obezřetné péči. A on říká, že jeden z těch skutečných významů slova religiozní říká, je to obezřetná péče. To se mi zdá, že v dnešní době stojí za to zdůraznit, byť se to zdá velmi nepraktické, obezřetná péče. Znamená to spojovat dva protiklady. V jedné chvíli bych řekl, jestliže jsem vůči něčemu obezřetný, tak si na to dávám pozor. A vlastně s tím nechci mít nic společného, radši se tomu vyhnu. No jo, ale jestliže mám o něco pečovat, tak to zase s tím musím být v nějakém kontaktu. Jo, to jako, je to divný. Kniha I Ching
má obraz číslo 10, který se jmenuje Vykročení. Ten obraz, když ho budu volně parafrázovat, říká, tento obraz se týká správného chování. Většinou se domníváme, když čteme, že se něco týká správného chování, že se to týká chování třeba ve společnosti. Jo? Hezky pozdravit, poděkovat, dobrou noc, dobrý večer prostě. Ne, o tom se tam vůbec nemluví. Ne, že by to spolu nesouviselo, ale to správné, náležité chování je tam popsáno asi takto. Vkročí na ohon tygra, tygr ho nekousne. Tak si to tak člověk jakož snaží se na to přijít, co to je. Tak nějak se to taky snaží vysvětlit, jo, ale velmi málo lidí to asi chápe. Ale vlastně oni to velmi dobře potom připodobňují, když říkají, vlastně se tady setkává to největší s tím nejmenším. To nejmenší je ten člověk, je ten jednotlivec. Je to zrnko písku. To největší je ten tygr. Proč ho tygr nekousne, i když mu vstupuje na jeho ohon? Jako by tam bylo řečeno, v podstatě, pokud on k tomu tygrovi přichází s určitým druhem respektu a úcty a péče, potom ho tygr nekousne. Pak se tam samozřejmě popisuje mnoho jiných případů, kdy ho tygr vážně pokouše. Zejména v tom případě, když se ten malinký s tím velkým chce nějak poměřovat. To nesouvisí s religiózním postojem, to souvisí s určitým druhem tuposti a mám dojem, že se tomu taky říká bohorovnost. Jo, je to ten prožitek, kdy člověk si skutečně myslí, že na něm něco jako záleží. To si skutečně Evropan dost často myslí. Jo. Myslí si to, protože platí daně a protože má čudliky a když mačká ty čudliky, tak se potom dějou věci. Jo. Třeba se zrosvěcí, zasíná, hudba začne hrát silnějc, potišejc. Jo, jako. A Evropan skutečně nabíde dojmu, že má něco pod kontrolou. Nemá pod kontrolou vůbec nic, akorát ty čudlíky a to ještě kdo ví, co zatím ještě stojí. Ve skutečnosti ten, kdo začíná žít religiózně, respektive kdo začíná vnímat nevědomí nebo ducha, ještě přesněji řečeno, první, co začne prožívat, je určitý druh bázně, neboť si začne lépe uvědomovat, že skutečně toho mnoho ve svých rukou nemá. Že jak někde říkal Jung, když budu mít přednášku a mému nevědomí se zlíbí, další větu už neřeknu. Ví to. Ví, že to nemá ve svých rukou. Ví, že se může odevzdat tomu proudu. A ví, že ten postoj, který je nejlepší, řekněme prakticky nejlepší, protože je vlastně nejvýhodnější, je religiózní. Obezřetná péče. Pečuji, samozřejmě, ale zároveň velmi obezřetně. Už jenom proto, že já nevím, co se stane, když zmáčnu tenhle čudlík. Když přijdu domů, tak bych to měl vědět. Jako. Zmáčnu to tady, tak by se to měl rozsvítit. Když se to nerozsvítí, tak zbystřím. Ale co se stane, když použiju tuto modlitbu? Nebo tamtu? Jeden můj kamarád mi říkal, hele, já už se celý život vlastně, půlku života jsem se učil jako si umět něco přát. Druhou půlku života se to odnaučuju. Já jsem se to tak dobře prý naučil, říkal, že já si něco přeju a ono se mi to splní. Problém je ten, že se to splní celý. Jako, že ono to ke mně přijde celý. Jako jo. Já jsem, to, co jsem si já přál, byl ten můj úzký paprsek, který já jsem schopný dohlídnout a ten Pán Bůh mi to poslal sakum prásk. To já jsem nevěděl. Jo. Že to je takhle. Typický sen, který například nás na tohle upozorňuje, je sen, kdy se s někým seznamujeme, říkáme si, to je jako zajímavý člověk prostě. Říkneme si, proč bychom se neotevřeli, otevřeme srdce. Jo, napadlo nás, jestli to není trošku fanaticky to, co on tady říká, nebo jestli to není, nemůže to být sekta, nevím, jak on přemýšlí. V každém případě mě zrovna kamarád vyprávil jako o takovýhle situaci a řekl, a teď si představ, jo. S tímhle člověkem jsem si řekl, ano, mohli bychom být přátelé. To je silná věc.
Jo, možná, že někdo z vás má desítky přátel, ale jinak jako pokud přátelství berete vážně, tak můžete mít tak jednoho, dva, jako opravdický jako přátele. Tak on si řekl, tohle by mohl být můj přítel. Najednou má sen. Tenhle ten chlapík k němu přichází, on mu otevírá dveře, on vstupuje do jeho domu, on zavírá a najednou se tam cpe takový floutek do těch dveří. On se snaží ty dveře zavřít, aby floutek do nich nemohl vstoupit. A floutek se tam cpe poměrně vehementně. Jako jo. Začíná přetahovačka, najednou se sen zastaví a promluví taky duch. A duch řekne, když někomu otevíráte srdce, spolu s tím, co o něm víte, tam vstupuje i to, co o něm nevíte. I jeho stín. A to je vlastně to, proč asi má praktický smysl religiozní postoj, mimo jiné i proto, že vlastně nic úplně neuzavírá, že se tím otevírám dialogu s něčím, co mě dalekosáhlým způsobem přesahuje, ale zároveň o co musím pečovat, protože stejně tak, jakože mě to dalekosáhle přesahuje, stejně tak také vím, že jsem toho plnou součástí. Že to ode mě není žádným způsobem odděleno. A proto o to musím pečovat. Není to nikde mimo mě. A zároveň je to všude. Jo? Je to celý vesmír a zároveň je to to zrnko písku. A proto praktický religiozní postoj, vlastně řekl bych, že se zejména velmi, velmi vyplatí v momentech, kdy přichází nějaké zkoušky. Protože my můžeme mít tendenci tu situaci nějak přetlačit, nějak vůlí ji zmanipulovat nebo nějakým jiným způsobem ji jakoby pokroutit. Nebo ještě v horších případech, a děje se to právě v těch psychotických momentech, máme dojem, že to musíme vyřešit hned. Někdy, nevím, jestli ty zkušenosti máte, vy určitě ne, protože jste vědomé bytosti, ale jsou i lidé, kteří například neodbytně pošlou nějakou SMSku, protože ji musí poslat. A teď hned. A to ví. Nebudu čekat, protože já se občas ptám těch lidí, proč jste nepočkali? Protože jsem věděl, že by mě to přešlo. Nebylo by to lepší. Tam by se zdálo, že tygr kousl. Tam tygr pokousal člověka. Takže vlastně SMS-ku pošlete, samozřejmě pochopená ještě hůř, než jak jste to mysleli. Pak to půl roku vysvětlujete. Pak si říkáte, že jsem si pracky neurazil. Že jo? Někde říká Jung, buďme si vědomi toho, že pokud něco musíme řešit teď okamžitě a neodbytně, se vší fatalitou, která k tomu náleží, pak jsme těžce pod vlivem nevědomí. Jo, pak vlastně naše, ta péče se jako vytratila. Jo? Jakoby tygr nás unáší, kdo ví kam. Kdo ví kam. Takže pak člověk asi lépe pochopí, proč v některých případech je dobré jednat rychle a energicky, v některých případech je dobré nechat volný průchod všemu, a v některých případech je dobré nedělat vůbec nic. A nebo pokud něco, občas to vysvětluju svým klientům, když jsou v těch právě jako živějších situacích, kterým se říká někdy psychospirituální krize, nebo psychotická ataka, co udělá námořník na moři, když ho unáší bouře. Protože to je přesně ta situace. Jo. Určitě je dobrý, když poklekne a modlí se. Tím nemůže nic zkazit. Ale není špatný, když pokácí ještě stěžně a sundá plachty. Protože to je možná, kdybychom si to definovali, co je to ve skutečnosti religiozní postoj. Ve skutečnosti to znamená, že snižuji počet třecích ploch. Protože mezi mnou a tím, říkejme tomu klidně tygr, jo, mně se ten obraz docela líbí, tím tygrem, nebo orlem, nebo prostě něčím výrazně mě přesahujícím, aby to mohlo vůbec spolu nějak komunikovat, tak to malý musí vědět, že je malý. A to velký
třeba se zpomalí. Mě dokonce vyprávěl, ještě takový příklad vám řeknu, abychom tomu ještě lépe rozuměli. Vyprávěl mi kamarád, že se nějak potápěl s velrybama, jo. Respektive potápěl prostě. Tam někde byly velryby, že jo. On je takovej ten, se tam vrhnul někam mezi velryby. Teď říkal, že bylo fascinující, když si vlastně uvědomil, že ten ohromný tělo té velryby jakoby svým způsobem by stačilo vlastně velmi málo, aby ho to nějak ohrozilo, anebo dokonce klidně ho to mohlo i zabít. A on si najednou uvědomil, že ta velryba je s ním telepaticky propojená. A že ve chvíli, kdy jeho napadlo, dokonce prej ho nesla někam dolů, on se jí chytil, ona ho nesla někam dolů, a přesně ve chvíli, kdy on si řekl, teď už mi ten kyslík asi stačit nebude směrem nahoru, tak velryba lup a plulo se nahoru. Já se domnívám, že toto by nám mohlo pomoci k tomu pochopení toho, že religiozní postoj není pambíčkářství, ale je to respekt k něčemu, co je veliký, a díky tomuto respektu a té péči navazuju ten kontakt, a ten kontakt najednou připomíná vlastně něco takového. Jo, někdo vám řekne takový ty zajímavé poučky. Žádný démon ani nikdo jiný vám nemůže udělat nic, co si sami nepřejete, jo, s čím jste sami nesouhlasili. Ani ty zkoušky, které přicházejí do vašeho života, nemůžou být horší nebo nezvladatelný. Jo. Vaše ego to možná bude říkat, je, tohle to se nedá, to se zvládnout nedá. Ale ve skutečnosti jste připraveni. Pokud to přichází, jste připraveni. Jo? Tam bychom mohli začít chápat, že religiozní postoj je prakticky, nebo nejpraktičtější postoj, který vůči nevědomí mohu zaujmout. Neboť mě s ním spojuje, umožňuje mi navázat s ním kontakt a vztah a zároveň vím, kde jsem já a kde je to, co nás všechny přesahuje. Ať už je to cokoliv. Já jsem se to pokusil takhle vysvětlit, aspoň trochu doufám, že je to srozumitelný, jak říkám, vím, že je vůči tomu, čemu se říká religiozní postoj, je ohromné množství nepochopení a předsudků, ale přesto jsem si řekl, že teda dneska, když se tady scházíme, že bych se pokusil to trochu rehabilitovat, protože se mi, jak říkám, zdá, že nenašel jsem lepší postoj vůči tomu, co mě přesahuje. A samozřejmě není nutný možná, že z té diskuze potom to vyplyne, ale určitě víte, že se vám vždycky vyplatí, když stejným způsobem jako k vesmíru přistoupíte i k tomu člověku. Protože skrze něj k vám přichází vesmír. Jo? Mě dneska říkala jedna klientka, bylo to úplně, jsem byl ohromený, říkala, já jsem měla takovej stav, dostala jsem se mimo tělo, byla jsem hodně zmatená z toho, že hmota nefunguje tak, jak jsem zvyklá, a to mě hodně rozrušilo. A najednou vidím, že ke mně přichází moje 5letá neteř a říká, odkud je to světlo, nebo odkud asi jsou ty hvězdy. A teď jsme o tom mluvili, jak je fascinující ten naprosto jako odlišný úhel pohledu. Jo. Dospělej člověk, který si myslí, že ví, jak věci mají fungovat, se dostane mimo tělo a je zmatený z toho, že prostrčí ruku zdí a do toho přichází dítě a řekne, odkud jsou ty hvězdy? Zabývá se, který postoj se vám zdá religioznější? Jo, kdybychom se na to podívali z tohoto úhlu pohledu, který postoj vlastně dává větší smysl. Jo, myslím pro tu naši bytost, pro tu naši podstatu. Takže to je z mojí strany prozatím pokus o naznačení toho, co by to mohlo být, ten religiozní postoj, a v čem by mohl spočívat jeho praktický význam. A možná by teď stálo za to, kdybychom otevřeli diskuzi, protože zcela jistě jsem lecos nevysvětlil dobře, možná lecos je i matoucí, možná tam toho hodně chybí a určitě i protesty
jsou na místě. Je tam ještě pan osvětlovač? Kdybyste mohl teďka malinko posvítit do sálu, protože my na sebe vidíme tak jako ne úplně dobře. Takže pokud... Jo, ano, děkuju, to stačí. A je možná zas moc. Takhle se pak lidi zvednou a jdou domů, jo. Já to znám z divadla. Lidi vždycky tleskají a osvětlovač řekne, a teď tě pošlu domů a rozsvítí. A oni se zvednou a jdou domů. Dobrý večer. Jak jste mluvil na začátku vlastně o té cestě člověka vlastně nejdřív pocítí něco nad sebou, nebo dejme tomu nejdřív první návštěvě vlastně setkání s duší, skrze duši se může dostat k tomu duchu, dejme tomu. Takže vlastně, jestli to chápu správně, tak už ta základní ingredience otevření té cesty už vlastně je od té spodní úsečky do toho nekonečná jako zhůru nebo ta dobrostou. Na základě toho mě vlastně zajímá. Ve chvíli, kdy v téhle cestě pokračuju někam, a dejme tomu, že jsem třeba, nevím, uměleckého založení a tvořím vlastně věci na bázi inspirace tou duší i tím vaším, tak dejme tomu, že se třeba na úrovni svého vědomí dostanu za svůj život na určitou úroveň, třeba kdy jsem poznal tu duši, ale ještě jsem se třeba nedokázal rozprostřít do toho ducha. A teď mě zajímá, jestli vlastně tím, kde se vlastně na pomezí jako duše, ducha, ega, dejme tomu, tak tam, kde se nacházím, tak jestli vlastně správně nesloužím v rámci kolektivního vědomí. Já teď taky štu červenou knihu, takže tím hodně jako žiju. A zajímá mě to, že vlastně je hodně lidí v rámci těch jednotlivých pater a jestli já vlastně smířením se se svým současným stavem úrovně vědomí, s tím, že vždycky naděje postupat víš, nejsem vlastně tady proto, abych vlastně lidi na podobný jakoby úrovni motivoval k otevření vlastní cesty jako tam nahoru. Jo? Jestli vlastně ty patra, ty úrovně, ty cesty třeba můžou mít skutečně nějaký, jo, protože vlastně teoreticky každý vyhnutí trnu jako jít nahoru, že jo, k tomu duchu a jako do té veště, tak jestli vlastně teoreticky mají význam ty mezi patra. V rámci kolektivu, v rámci toho, že člověk může inspirovat tím někoho, že vlastně když se tam pozastaví, tak může udělat paradoxně víc dobrá, než teoreticky, což zní hodně jako sobecky, vlastně si rovnou je to za situaci. Tak já tomu snad rozumím. Nerad bych jako znehodnotil tu otázku, jo? Protože ona obsahovala toho v sobě hodně. Primárně bych řekl, že je dobře vědět, že zkratky nikam nevedou, protože mě stejně vždycky, pokud jdu zkratkou, tak mě to stejně vždycky vrátí zpátky tam, kde to nemám doplněný. Takže asi není chybou, když člověk postupuje skutečně krok za krokem. Možná by stálo za to připomenout, že ten religiózní postoj vlastně přináší člověku něco jako vedení. To vedení je vlastně to, co potřebujeme, protože my jsme syceni, naše mysl je sycena ohromujícím množstvím sugestí. Jediné naše štěstí je, a to je taky jako myslím smysluplná odpověď, že prostě omezíme vnímavost. Mě jednou říkal jeden můj klient a byl teda fakt mě to, musím říct, že mě to ohromilo. Jo. On říkal, jaký myslíte, že je rozdíl mezi vnímáním dnešního člověka a člověka před 30-50 tisíci lety. Jo. Říkal, no to, velký to určitě, jako, jo. Ale v jakém smyslu? A on říkal, víte, ono to asi mohlo být tak. Když dneska si to zkoušíme představit, a oni to i proměřují, nevím, jak to teda proměřují, ale ať si proměřují, co chtějí. Ten člověk byl natolik ponořený v jednotě
a v tom určitém naladění na ten prostor, že když ten medvěd se pohnul z té jeskyně, tak on to věděl. Naše vnímání vnitřně je nastavené úplně stejně. Akorát, že popravdě řečeno, ve městě, ve kterém žije milion lidí, zabývat se každým medvědem, který se právě ve své jeskyni pohnul, je přímá cesta do blázince. Proto svým způsobem musíme svoje věmové pole značně omezit. Jo? Možná je to i zajímavé cvičení, ale přesto, anebo možná právě proto, je velmi užitečný, když potom někde vevnitř, někde v sobě, někde ve svým nitru, začnu teda naslouchat a dotýkat se toho vedení. To je vlastně ten hlas, jo, který už nesouvisí s tou většinou, skutečně je hodně niternej a můžu ho i pročišťovat. Jo? Nebo nevím, jestli ho můžu pročišťovat, ale můžu pročišťovat ty úrovně, na kterých se pohybuje. To znamená, že když jsem někde hodně hluboko v těch temných oblastech, tak se nemohu divit, že to, co ten hlas přináší, je temný. A je to třeba i hrůzný. A samozřejmě, že mě to tam třeba tak moc jako nebaví. Dneska se říká, že ty nízkofrekvenční zkušenosti už máme tak, jsme nasycený nízkofrekvenční zkušeností, že už opravdu hledáme tu cestu. I vy jste to naznačil, že jo, někam vejš. Ale fakt je ten, že když si představíme, že postupujeme a tedy necháme se vést, tak třeba moje zkušenost je taková, že skutečně mohu se spolehnout a důvěřovat tomu, že toto vedení, nevím, jestli zná cíl a jestli vůbec cíl je podstatný, ale ví, který ten krok je teď podstatný. A na ten je dobrý se soustředit. Možná, že je dobrý se na něj soustředit mnohem víc, než na cokoliv ostatního. Možná to dodržení toho vesmíru prostřednictvím opasku jako je perfektní cvičení, protože mi pomůže udělat ten krok, ten skutečný krok, jo? Možná, že pak se řeknu, tyjo, nebo pasek, no. Je to jenom takový model, jo? Vesmír je přece jenom ještě něco jiného než opasek. A vlastně tím, že budu tento krok zvědomňovat a vlastně ho uskutečňovat, tak si vytvořím něco jako pozici na tom určitém stupni, a to vždycky poznáte podle toho, že za A jste schopen najít odpověď pro toho, kdo hledá cestu k tomuto levelu. Za B, že uslyšíte někoho, kdo je na trochu jiném levelu a začne vás to zajímat. Jo? Nemusíte se tam hned vrhat, jo? Protože jak říkám, tím většinou se nic neurychlí. Člověk potřebuje jako počkat, až to dozraje, až se upevní na tom jednotlivém stupni, ale zároveň si můžete být jisti, že v momentě, kdy na tom určitém levelu už jste zbytečně, tak to vedení vám to zase řekne a nastraží další synchronicitu a vytvoří jinou výzvu, která vyhodí vás z práce, prostě, jo, přijdete tam a prostě tam je někdo místo vás už jiný a vy se můžete taky zaradovat, říct si, jo, skvělý, paráda, jako. No, přijete domů a taky už je tam místo vás někdo jiný. A zase, jo, radost, protože konečně se otvírá ten prostor. Takže vlastně v tomhletom smyslu bych řekl, že důvěra, a to je asi to, co potřebujeme pěstovat, ta důvěra vzniká z praktického uplatňování religiozního postoje, jelikož zjistím, kromě toho, že mě tygr nekousl a nekouše, tak disponuje věděním, který je mi sice asi nedostupný, i když každý z nás asi může zažít někdy změněný stav vědomí, kde najednou z ničeho nic prostě se změní. Jo? To flash prostě je rychlej. Ježiš, aha, takhle jo. A zase zpátky. Jo. A dobrý, jo. Mozart říkal, že on tu symfonii slyší ve 3 vteřinách. Celou. Akorát 3 roky potom píše. Že jo? To nás potom učí vlastně tomuhle vztahu, jo? Mezi tím časoprostorovým kontinuem a mezi tím jaksi nelineárním prostorem, jo, který se nějak tak zvláštně zájemně prolínají. A možná, že nakonec dospíváme k tomu, že kdybych to řekl hodně, já jsem teďka četl krásnou knihu od Inelie Benz, která se týká nějakých rozhovorů s andělem a ten anděl tam říká za A,
že nejzajímavější část práce andělský není zachraňovat jako tonoucí. To je nejvíc vidět. Že jsou to dramatické situace, píše se o nich v novinách. Jsou i lidi, co skládají o tom písničky. Ale a pak se jdou pro medaily k prezidentovi. Ten anděl říká, nejzajímavější část naší práce spočívá právě v pomáhání lidem přestupu do toho dalšího levelu. Jo? On, ta není skoro vidět. Každý, kdo tohle někdy zažil, ale může přesně vědět a můžu vám to popisovat, a já to občas od těch svých klientů slýchám, že ty náhody, ty synchronicity, ty sny, jo, ty náznaky, jakoby jasně ukazujou a skoro máte dojem, že ty andělé prostě už nedělají nic jiného, jenom pro Boha, no tak jo, tak už to udělej, tak prostě, nebo to nedělej. Jo? A to je to ono, to je vlastně to ono a obvykle to je taky zkušenost, že jo, která je poměrně častá, že vždycky, když jako někam vstupuju, tak jsem takový opatrnej, takový nejistý a pak se tam prostě zabydlím a jak říkám, a pak můžu jít zase dál, takže já bych spolu s profesorem Vyskočilem bych řekl, víte, oni ty zkratky, oni ne, oni nejsou dobrý, jako. On dokonce to řekl, ty stupně se nedají přeskakovat, to nejde. Ano? Škoda, že nemáte mikrofon, mám podezření, že dole, bylo to slyšet i dole? Já jsem, zvlášť pod balkonem to jste neměli šanci, jako tam. To je dobře. Jo, to určitě, já to nechám, jak jste to řekl. Ale v zásadě, jako pokud bych to mohl jenom trochu přetlumočit, tak je tady to, v té řeči tady pán vlastně jako připomněl, že skutečně to zažíváme už od dětství a možná, že v tom je určitý druh toho školení, že my se ptáme na ten smysl, že jo? Protože se nám zdá, že smysl by měl být v tom, že přece jsem se sem narodil a tak jako ty instituce by měly pomáhat na té cestě. A celkem logická otázka potom zní, proč teda překážej? A mně se třeba zdá, že není špatný zkusit si jako představit a odpovědět si na to tak, že právě proto překážejí, protože toto je pro nás nejlepší způsob, kterým nás na tu cestu můžou přivést. A možná, že zjistíte, podobně jak to třeba může zjistit i vaše dcera, že právě ve chvíli, kdy já přestávám klást ten odpor, tak ten odpor mizí. Prostě zmizí. Protože možná, že by nebylo špatný zkusit si představit, že když jdu na úřad s tím, že takhle, za A, když jdu do školy s tím, že se tam něco dozvím, tak už to samo o sobě je tak pošetilý, neboť ono by to v podstatě znamenalo, že jako se mám dozvědět něco, co nevím. Přitom, když tady jsem, tak vím úplně všechno. Jinými slovy, mám přístup úplně ke všemu. Mám přístup úplně všude. Jako škola rozhodně tu není proto, aby mě učila něco,
co jako nevím. Jo? Škola mi pomůže na to zapomenout, na to, co vím. Jako. A zakryj to mnoha hloupostma. Ale možná, že když bychom si zkusili představit, že celé to cvičení... Já jsem teďka nedávno byl v Inity, indiánský sauně. Jo? A teď tam lidi různě jako mají nějaké modlitby. A jeden člověk tam říká, modlím se za to, abych dokázal překonat svůj, já nevím, svůj narcismus. On to takhle nepojmenoval, jo, ale prostě, když to zkrátím, mluvil díl. Ale v zásadě modlím se za to, abych dokázal překonat svůj narcismus. A teď jako bylo zajímavý, jak ke každému ten duch asi mluví jinak, protože já, když jsem poslouchal, co říká duch, tak duch řekl, tak ho odlož, ne? Co se modlíš? Modlíš za to, aby si dokázal odložit svůj narcismus? Už to, že ho vidíš, znamená, že už v něm nejseš naplno, tak ho prostě jenom odlož. Jako. Ale možná, že dokud tohoto jednoduchého kroku nejsme schopni, no tak prostě jsme v tom cvičení, jo? A jsou tam ty lidi, kladou nám ty překážky, říkáme si, proč je to takhle a proč to není takhle, až to prostě přijmeme tak, jak to je. A když se vrátím k tomu, co říká ten anděl o té cestě, tak říká, je velmi zajímavý, že lidi na počátku své cesty, on teda spíš mluví o duších, jo? Že ty duše jakoby spíš jdou po té cestě. Jo? Ty těla jsou takový vozejky, že jo, který nám pomáhají, aby jsme tu cestu mohli realizovat. Na počátku, když ta duše je ještě poměrně dost nezralá, tak disponuje téměř nekonečným množstvem potenciálů. Těch potenciálů je mraky. Můžete být to, tak, různě, rychlý, pomalý, chytrý, hloupý, hezký, ošklivý, tlustý, tenký. To je úplně jako, je možný cokoliv. Ale ten anděl vysvětluje, že čím je duše starší, tím je pro ní toto množství potenciálů omezenější. A duše, která je realizovaná, už nemá potenciály žádný. V tom smyslu, jak si to my představujeme, jo? A já, když jsem hledal jako praktickou představu, tak jsem si říkal, jasně, je to vlastně ten stav, ve kterém bych jako realizovaná bytost se pokoušel být něčím, co nejsem. A čím víc jsem blízký tomu, že jsem realizovaný, tak tím víc přece jasně zjišťuju, že nemůžu být nic, co nejsem. A když to zkouším, tak cítím něco šíleného. Freddie Mercury řekl, že když zkoušel zpívat falešně, tak to nešlo. V tomto smyslu byl dokonale realizovanou bytostí. Jo, oni dokonce ho měřili mu ten každý normální zpěvák, prostě od někud nastupuje, pak takhle jako jde na ten tón a pak se ten tón takhle jako ten tón osciluje. To je u nás normálních běžných smrtelníků. Jo. Mercury, když ho měřili laserovou technikou, tak zjistili, že on prostě nemá nasazení tónu takhle jako od někud někam, začne rovnou na tom tónu a ten tón drží úplně stejně jako digitální přístroj. Úplně stejně přesně. A pak se ptají Mercuryho, jak to děláte, on řekne, to vůbec vám nemůžu říct, ale můžu vám říct, že když zkouším zpívat falešně, tak to nejde. Nemá už jiný potenciál. Jako z určitýho jednoho pohledu by se zdálo, že to je jako smutný, ale z jiného pohledu, dospělejšího a zralějšího, vidíme, že právě tímhletím cvičením, touhletou cestou, se postupně dostávám k tomu, že dělám to nejjednodušší, tím nejjednodušším možným způsobem. A nevím vůbec, proč bych to měl komplikovat. Jo? A od toho jsou tady asi podle mě tyhle překážky, jo? Na který se taky upozornil. Dokud to je, ten člověk vidí, věnuje tomu pozornost, dokonce si říká, proč by to takhle mělo být, ne, ať mi manželka rozumí a ať moje děti nezlobí a ať mi rozumí zámhle tohleto. Ne, to je všechno úplně zbytečný. To jsou ty potenciály, které je potřeba nějakým způsobem vlastně eliminovat a dostat se k té nejpřirozenější, nejprostší existenci. A pak asi jakoby možná zmizí i ty školy. Taky už to začínají vlastně i mizet, že jo? Pomalu, už mizejí. To rozplynou, no. Já to vnímám. Chci se zeptat, jak jste mluvil o tom, že my se vlastně vzdalujeme od sebe a pak dojde třeba k nějakému momentu, kdy si teda
uvědomíme, že jdeme nějakou cestou, ve které nám není jako úplně příjemně. Tak to mě se stalo asi zhruba 6 let zpátky a teď se teda vracím zpátky. Nicméně narážím na jistou věc, a to je nějaká sebeláska a sobeckost, kde teda jako hledám nějaký v tom jako balans nebo nějakou rovnováhu. Jestli byste třeba k tomu neměl nějaký dobrý tip, dobrý. Jo, já děkuju, protože to je úplně skvělá a velmi praktická otázka. Je vidět, že opravdu jako se vracíte k sobě. Myslím si, že jako tuhle otázku řešíme s klienty poměrně často, protože narážíme na to, že v našem kulturním civilizačním prostoru jsme učeni, je to program, který říká, ty musíš splnit očekávání svého okolí, ty se musíš přizpůsobit tomu, co od tebe chceme, a to je altruismus. To je altruismus. Potlačit sebe. Ty nemůžeš všechno to jako chtít a už vůbec nemůžeš tohle to jako říkat a takhle se chovat a dokonce bys si to neměl ani myslet. A když už si to myslíš, tak to neříkej. Jo? A to je egoismus totiž, když si to myslíš a když to děláš a když něco chceš. A vlastně tím dojde k velmi pozoruhodnému přehození základních priorit. Protože třeba Indiáni, mně se vždycky zdá, že není špatný podívat se na to, jak to teda dělali oni, jo? Nebo jak to dělají oni. Protože oni, my to máme tak, že sice žijeme ve velmi altruistickém světě, ale radši budeme někoho bombardovat, aby on nemohl bombardovat nás. A když nás lidi serou, tak zavřeme dveře a tam se zavřeme a tam třeba brečíme nebo křičíme nebo já nevím co. A to je velice altruistický samozřejmě chování. Je pravda, že je altruističtější než vzít klacek a prostě začít ty lidi mlátit třeba přes hlavy, jo? Asi jo. Ale Indiáni, protože žili vlastně v takových těch vesnicích, moc neměli, Indián, když chtěl být sám, tak odešel do lesa. To zase nebylo tak složitý. Ale oni měli, na rozdíl od nás, kteří jsme si vyvinuli sebe potlačení a sebe kontrolu, tak oni měli sebe ovládání. A to je, doufám, že je to trochu cítit, že to je veliký rozdíl. Protože jestliže mám rozvinuté sebeovládání, tak já vím, co prožívám. Já vím, co prožívá můj instinkt. Já vím, co moje zvíře mi říká. Ale mám sebeovládání. A to sebeovládání nemám proto, abych se potlačil, ale mám ho proto, že mám velikou úctu k těm druhým. A dokonce Indián jde tak daleko, že řekne, ne, o tomhle já ještě nemohu mluvit. Já to ještě nemám zpracované. Jedno z indiánských přísloví říká, pokud bojovník chce být užitečný pro svůj kmen, měl by první polovinu svého života mlčet, pak možná svému kmeni může něco přinést. Všimněte si, jak je rozdílný ten způsob té výchovy. Jo? A tak my teda vyrůstáme v přesvědčení, že to, že sám sebe potlačím a dostanu sám sebe pod kontrolu, je vlastně altruismus a egoismus je, když se projevím. Já když jsem byl s mámou, jsem byl malej, ona to dneska vypráví jako vtipnou historku, jsme byli na návštěvě, tam dělali skvělý bramboráky, takhle tam nosili, že jo? Ty lidi byli neuvěřitelně pomalí, jo? Než jako se odhodlali, tak já jsem všechny sněd ty bramboráky. Mámě to zašlo být trapný, jako jo, a tak řekla, tak poděkujeme a půjdeme. A já prý jsem řekl, proč bych děkoval? Já si ještě vemu. Jsou dobrý, ty bramboráky. A to jsem ještě nebyl teda vychovaný, jo. Pak už jsem to věděl, že takhle se to nemůže dělat. A to je to ono. A teď si představte přesně, jo, že takhle se to naučíte, takhle vám to řeknou. A samozřejmě, že to jediné, co tím docílíme, je to, že naše vnitřní zvíře, náš vnitřní instinkt je nemocný, protože se vlastně nemůže projevit. Protože nemá způsob, kterým by se mohl projevovat. Nemůže se jako realizovat. Jo?
Protože když, tak to musí být nějak jako akceptovatelný, společensky akceptovatelný, že jo. Můžeme takhle jako to, a skvělý argument, takhle kdyby to dělali všichni, to by jsme teda dopadli, že jo. No. Jako si to nedělá nikdo a nemocní jsou všichni. Takže najednou při tom obratu dochází skutečně k tomu, že si tyto otázky začnete klást znovu, respektive to vaše vnitřní vedení vám tu otázku klade a najednou vám řekne, já vůči tomuto člověku prožívám toto, ale já mu to neřeknu, abych se nedotkl jeho jemnocitu. Potud by to bylo v pořádku. Zkušenost ale říká, že já mu to sice neřeknu, jinými slovy, já se vůči němu neprojevím, já to před ním jako zatajím, v těch nejlepších případech potom jdu a řeknu to někomu jinému. To je nejbezpečnější. V tom daleko horším případě se mu za to pomstím jiným způsobem. Jo? Nevědomně. Nevědomně. Protože ten můj egoismus, který já považuji za altruismus, si musí někdo najít cestu a pak najednou zjistím, že vlastně jakoby v podstatě hledám způsob, jak toho člověka zlikvidovat. Teda on to možná zjistí dřív než já. Jo. Protože na to narazí. Se řekne, tak ten člověk snad proti mě něco má. Přitom se ke mně chová tak mile. Jo? Jako, a vznikne takový, jeden můj profesor tomu říkal mateník. Je to mateník, jo? Je to tanec, který se tančí, myslím, v Evropě právě, kdy se střídavě hraje na tři a na čtyři a tancuje se obráceně. Jo, když se hraje na čtyři, jak se tancuje na tři, a když se hraje na tři, jak se tancuje na čtyři. Prostě je to perfektní, jo, jako, je to náš život, takhle my ho žijeme. Takže ten návrat k tomu, že zjistím a dospěju k tomu, že projevit vůči druhému to, co vůči němu jaksi ryzím způsobem prožívám, je právě altruismus. A vůbec to není egoismus. Egoismus je, když potlačím to, co vůči němu prožívám. Samozřejmě pak je mnoho lidí, kteří řeknou, no já říkám lidem, co si myslím. Jako. V podstatě je to výborný argument a výborný alibi pro bezostyšnost. Jo, to já nemám teďka na mysli. Neboť když už k někomu hovořím a chci mu něco říct, jak si z hlouby svého srdce, tak asi se na něj taky potřebuji naladit, že jo. Že jako k němu přijde a řeknu, hele, tak ale už toho mám dost, jako. Jo, 20 let jsem ho neviděl. Přijdu za ním rovnou s bouchačkou a řeknu, tak hele, a teď si to teda vyřešíme, jo? To ne. To je taky jako vlastně nemocný, ale když se na toho člověka naladím, tak abychom se navzájem nějak otevřeli a nerušeným způsobem mu sdělím, co vůči němu prožívám, tak bych řekl, že můžeme dokonce navázat nějaký druh vztahu a možná, že bude i překvapený. A možná, že on mi zase sdělí něco, co mě ani nenapadlo, že on prožívá vůči mně. A tam bych řekl, že se vrací věci do svého přirozeného, do své přirozené roviny. Proto právě tyhle ty autistické děti jsou v tomhle nejlepší. Že jo? Ty to dělají i v té škole. Smrdíte, pane učiteli. Co jste jet? Jo. Pak je výborný je ten model, to Jarda někde to uvádí. Pane učiteli, vy byste teďka měli jít na chodbu a uklidnit se, protože tady křičíte, jste rozčílený. Já? Ty by si měl jít na chodbu. Já jsem úplně klidný, pane učitel. Vy jste nepříčetný. Jo, rušej tyhle ty, vracej to zpátky. Vracej to zpátky do té přirozené podoby. Že? Miluju ten rozhovor s tím otcem doma. Že? Otec říká, uklid si v pokoji. Proč? Je tu nepořádek. Nevidím nepořádek. Já vidím nepořádek. Tak uklid. Velice jednoduchý. Nic komplikovaného. Ale samozřejmě egoistický otec naškne svého syna z egoismu. Protože se dostatečně nepotlačil. Vůči němu. Jo, děkuju, to je skvělá otázka. Tak přátelé, cítím, že pomodlit a spát. Já jsem si říkal, že tu něco ještě visí. Já bych se jenom vrátila k té myšlence na začátku o tom vašem dědovi. Jak jste říkal, že jste si
podstatě ulevil, když jste v Iraku viděl v podstatě jenom tu modu. Je možný, že umíral připálený otec na rakovinu několik let. A já se nemůžu zbavit dojmu, že ještě za jeho života, bylo to pár dní vlastně skutečně zemřel, tak už tam nebyl. Je možný, že vlastně ta duše opustí to tělo, seč teda ještě pořád dýchal, že jo, a to, že už prostě nebyl přítomen. Je asi dobrý, bylo to slyšet i vzadu. Otázka je... Tak dobře. Já to zkusím přetlumočit. Otázka nás vrací zpátky na začátek toho večera, když jsem mluvil o tom, že mě uklidnilo, když dědeček v rakvi jsem viděl, že to jako není on, že to je jenom nějaká ta hmota. Paní mluvila o tom, že když jí umíral otec, tak to byl nějaký proces, který trval nějakou dobu a jí se zdálo, jako by on už tu nebyl i ve chvíli, kdy to tělo ještě známky života projevovalo. Je to takhle možný říct? Jo. To je podle mě velmi zajímavá otázka a je dobrý si zkusit představit a připustit, že v podstatě proces umírání je proces velmi dlouhodobý. Jsou někteří skeptikové, já teď nevím, jestli jsou skeptičtí nebo optimističtí, ale říkají, že začíná už ve 30 letech. Myslím si, že jsou to lidé, kteří větší pozornost věnují tělu než duši. Možná mají pravdu, protože od 30 let už prakticky nic se nenaučíte novýho, jenom pak už zapomínáte a všechno to jde tak jako do háje. Je to taková zajímavá mantra. My jsme vůbec, řekl bych, svět, který víc jako naslouchá tomu tělu. Jo? Nevím, jestli mu nasloucháme. Jo? Spíš jsme pod jeho... Protože ho vytěsňujeme, tak se dostáváme pod jeho tlak. Jo? Ono je to podobné, co někde říká Jung. Všechno, čeho se bojíte, všechno, co ze svého života vytěsňujete, bude před vámi manifestováno jako váš osud. Jo? Pro nás bych řekl, že tělesnost je naším osudem, protože je zjevný, že jsme ji zatím ještě vůbec nepřijali. Indiáni to mají zase jinak, říkají, čím je člověk starší, tím je vlastně silnější a mají to tak i prakticky. Jo? Často je to jako i pro dnešní etnografy velmi, velmi jako podivuhodný. Ale když si představíme, že někde v té budoucnosti skutečně začíná docházet k tomu, že ten kontrakt mezi tělem a duší se pozvolna rozvazuje, i protože duše už má, co chtěla, došla si pro zkušenost, kterou potřebovala, má to jaksi už nějak, si to může začít uzavírat, tak ten proces je zajímavý v tom, a často právě u našich blízkých to obtížně zvládáme, protože my opravdu zjišťujeme, že ten člověk tam už jakoby není. Nebo tam není celý. Jakoby ho tam byla jenom část, jakoby najednou. Nejde jenom o to, že zapomíná. Jo, jde o to, že skutečně jako kdyby se jako rozmazával. A Jung někde dokonce mluví o tom, nevím, jestli k tomu dospěl svojí vlastní zkušeností, nebo se dočetl to v nějakých starých moudrých knihách, ale říká, že právě jako první odchází ty nejvyšší složky duše. To často nepostřehne ani ten, koho se to týká, natož jeho okolí. My jsme jednou jeli vlakem, já bydlím v Černošicích, a jeli jsme vlakem ze Smíchova s kamarádem, s technikem z našeho divadla a proti nám sedí takový starý pán. A ono se někdy říká, že jako tato příroda disponuje několika krásami, jednak mladá krásná žena a potom stařec. Ne každý. Já bych řekl tak jeden asi z milionu. Jo? A tohle byl zrovna on. Seděl tam. Velká síla z něj šla. Tak jsme se dali trochu do řeči. A on říkal, no mě je 92. Ještě loni jsem jezdil na kole. Teď mi ho teda ukradli. Rodina má radost. Oni měli pořád strach, že někde upadnu. Ale víte, já jsem celý život se věnoval rozvíjení ducha. Hodně jsem se věnoval jazykům. A já to mám teď tak, že protože těch jazyků znám víc a těch základních 7, tak mám každý den, věnuju vnitřně jednomu tomu jazyku. V pondělí je to němčina, v úterý je to angličtina, ve středu španělština, ve čtvrtek italština, tak nám to vyjmenoval.
a říkal, když viděl náš úžas, tak řekl, ale už to není, co to bývalo, víte? Například některé speciální druhy hub si v latině už nevybavuji. Tak ten už to postřeh, jo? Ten už postřeh, že jemnější části jeho bytosti prostě už někam odchází. A samozřejmě, že asi v tomhletom smyslu je hezčí, když ten proces je nějak jako takovejhle, než když to potom běží třeba nějak zbytečně moc rychle. Ale asi bychom měli připustit, že na tom něco bude, že to, co potom z toho člověka zbývá, už není on. A tím, že ho tlačíme někam, kde bychom my ho chtěli mít, protože s ním třeba nemáme ještě vyrovnaný účty, nebo ten vztah s ním nemáme srovnaný, tak se dopouštíme násilí jak na něm, tak na sobě. No, myslím si, že by nebylo špatný prostě připustit, ano, prostě tady je ještě něco, co jako dojíždí, nějaký druh setrvačnosti, pojďme to ošetřit, pojďme o to pečovat, pojďme to pěstovat, ale zkusme si taky představit, že probíhá nějaký transfer a jemnější a potom stále jaksi hrubší části té bytosti odcházejí. A s tím posledním výdechem ta duše je úplně už uvolněná. Jo? A to tam bych řekl, a mluvil jsem s víc lidma, kteří provázeli svoje příbuzné jaksi až ke smrti, a můžu vám říct, že je to skoro dneska už jakoby tak 3/4 vůči 1/4, že ty 3/4 už to popisují jako svůj nejsilnější duchovní zážitek. Protože to opravdu jako tam jedna paní řekla, můj život prakticky není o ničem. Ale tohle, to si nesu. Protože to byla ta síla. Jo? Tam jsme si to s tím otcem vlastně jakoby srovnali. Ono jde taky o to, jak to kdo prožívá. Mě velmi zaujala jedna moje kamarádka, která mi vyprávěla, že měla sen. Ona ještě nevěděla, že je těhotná. Měla sen v tom snu. Ona říkala, bylo to zpočátku to vypadalo jako normální, prostě raní. Jsem si čistil jako zuby, koukám na tu ženskou v tom zrcadle. A najednou si všimla, že její oči jsou jiný. Jakoby tam byly ještě jedny oči. A tak se tam do nich zadívala a najednou byla prostě na oběžné dráze kolem planety. A pak řekla, nevěděla jsem to, neuvědomovala jsem si to, ale vlastně teď už to vím. To byla první zpráva o tom, že přichází ta bytost. Jo, že to znamená, že taky je to samozřejmě nějaký proces, akorát jak jsme takový, na to nejsme úplně naladěný, ale já znám právě případy lidí, kteří toto nějakým způsobem zachytili a nějaký vnímání a rozvoj toho dialogu, jak se rozvíjejí s těma bytostma. A když si to představíme, tak asi stejným způsobem pomalým, kterým odchází ta bytost, tak zřejmě velmi podobným analogickým přichází. A bylo by divný, kdyby to tak nebylo. Starý Keltové měli krásnou představu, oni říkají, tady žijeme, stárneme a jako starci umíráme a jako novorozeňata přicházíme na ten druhý svět. A v něm žijeme, stárneme, zrajeme, až jako starci v něm umíráme a zase přicházíme tady na ten svět. A oni říkají, to vysvětluje, proč úplný novorozeně vypadá jako svráštělej stařec. Jo, pak se to jako vyladí, jo. Ale zpočátku, když se narodí, ta první chvíle, říkáte si to, kde je rozdíl, akorát teda v té velikosti a v té hmotnosti, jo, proto na to tak dbáme. Ale jinak, to je krásná představa, jo? Oni si to představují jako takovou spirálu vlastně toho vývoje té duše. Tak jo, přátelé, já myslím, tak poslední otázka teda, ano. Někteří říkají, že ve 30 začínáme odcházet. To říkají sportovci. Že ve 30 začínáme odcházet. Už se blbě letí forma. Že, ale pojď se to z toho pohledu nefinosnosti. Já jsem
když je to tak, že skutečně začíná odcházet ta duše, protože mně to teda přijde, zatím, že zhruba někdy kolem těch 30 se tak lidi začínají vrátit k tomu duševnímu, a tom, co se tak nasytili toho vnějšího světa. A jsem způsobem, že se té duše čím dál víc vědomí, ta duše čím dál víc roste a moudří. A zase a tím vracením se k sobě učí, že vlastně zároveň už odchází na ten druhý svět, takže jako mně to přijde, že možná, že se opravdu zhruba těch 30 už odchází. Já jsem šťastný, že to říkáte, protože nic není krásnější, než to, že každý to vidí po svým. Tak jo, mějte se krásně. Děkuji. To stačí, prosím vás. Už to skončilo. Moc děkuju.